Zdravíčko tady Čokotel, a jste u dalšího videa společně s Edovým a Tomášem, čus! Dor. A máme tady skill test, jak jste si všimli. A ano, mám kameru, sám tomu nevěřím. Ty zmrde! Potom tak ne, kam jdete? Prostě kreten! Wop, že by? Počkej, co? Kam jsem to dolítl? Jo, mám to. A přelítil jsem to. Kolik má procent tento skill test, Jarda? Vůbec nevím. A vypnu rádio, protože nechci dostat copyright. Kámo, já jsem doskočil na ten druhý jump, WTF? Já málem. Počkej, já musím kam skočit. Kam to letí tak daleko? Prdele. Ne, počkej, neříkej, že musíme takhle jakože na druhou stranu. Jo, letět. Jo, přesně tak, přesně tak. On to letí hrozně daleko, ten první jump, jak jo. To boostne. Mám to. Počkej na druhou. Yes. Kam to mi jde, to mi jde. WTF, mi to vyhazuje pryč? Kam mám letět? Já se radši nebudu rozjíždět, počkej. Jo, tady! Ne, tady už nemusíš, to můžeš skočit takhle. Já mi musím nedolu. Ale já to nedoletím. No, mám to. No tak teď jsem to nepřepálil, dobrá. Co? Tady. Pozor! Já ho netrefil, ten checkpoint. Jo, aha, a já to zase nedoletím. Já to zase nedoletěl! Ano. Tak teď uhní. No, uhýbám. Ty vole. Že by? Mám to. Máš si přeletíš to. Jo, počkej, já se to taky musím hodit. Dávám na Jardy, že on to přeletěl, vole. No já taky. Nedoletěl. Nemusíte se rozjíždět. Kámo, já to přeletím. Jak padl vedle mě. Nemusíte se rozjíždět úplně ze zhora. Jsem hezky. Stačí to dát přes ručku se rozjet a máte to. Jo. Ručku ti možná tak strčím do prdele. This video is family friendly. Family friendly. Jestli jsou i Erdovi videa family friendly, vole, jak se musím zasmát. Jo, nejsou, kamaráde. No, to nejsou. To jsem si hezky zažil, viď? Jarouši, ty sráči. Ale já jsem chtěl, aby ty videa byly family friendly, jo. Jenže tady, prostě, já dělám family friendly videa jenom když jsem sám, jo. Ty kokosal tady je dobrý, jakože, po leso. No, a jezdí pomalu, nebo ti to rozhodí jak hovado. Počkej, vy jste nade mnou nebo pode mnou? Ne, to jsem já. A, takže Tomáš to pořád nedoskočil? Ne, to si děláš prdel. Já jsem to přepálil, že jo? Aha, ale dobrý, nejedu to od znova naštěstí. Jsem opatrovejš jak ty. Možná no počkej, tak já to ještě předhodním, to na to zapomeň. Tak to tě chci vidět. Já budu první dneska. Nebudeš, dneska budu. Kámo, budu první, já to ti říkám. Jakže dneska, ty jsi první pořád? Meleš, kámo, tam ty dva skill testy, kámo, vyhrál dvakrát ty. O, do prdele. Zrychli na konci, protože kámo, tam to jinak nedáš. Jak zrychli? No zrychli, protože jinak to nedáš, já jsem to moc málo pálil, vole. No jasný, já to tam vidím, ne? Já to tam vidím. Tak to počkej. Family friendly, ne? Já ti pomáhám. That's not family friendly. Dobré, ubrzdil jsem to, dobré. Já si chilluju, já to dávám. Ok, pohoda. Je pálit a tady je normálně, že? Jste šup dolů. Já jsem to tam teda pálil, nevím jak ty. Čemu jsem je tmka, že jsem neměl skočit tam na tu platformu, ano, dobré. Jak jste na tom, hoši? Hej, já jsem spadl na konci toho kruhu! Tomáš ale... má nervy. On to nedolítl pořád. Máš to odpojil? Hello darkness, my old friend. Já tě vidím. Ne, dobré. No tak kámo, pojď. Kámo, jsem ve stresu, jak jsi říkal, kámo, že mě vidíš. Dobré. Do prdele! Uhul to, nebo uhni! Hulím to, nebo neuhnu. No tady je to samé, pecka. Ještě uší to tady je, kámo, to si děláš. Či, tady jestli hodně zabočíš, kámo, tak jsi v prdeli. To mám jet. No to ti říká, nebudu. A tam nahoru, aha. Já, že bych si to jako přejel vnitřkem, víš co? Dobré, mám to. Já tě vidím. To je kousek, to je kousek. Dobrý, tady to jsem znova, tam. To si děláš prdel. Ten checkpoint rychle takhle vezmu, hop. Tak. To si děláš blázny, kam jak to máš ubrzdit. Že by? Ale má, ne, neubrzdil jsem to. To si děláš. Tady se těš, Jardo, tady se k***eš. Tak to jsem málo teď přepálil. Kámo, já jsem normálně objevil lifehack. Ne! Dobrý. Njou. Tak málo. Jsem pálil málo trošku. Teďka semka. Čau, Edo! Tady se těš, tady to musíš nějak nakombinovat. Dobré, jsem tu.
prosím. Já zatím dávaj. Let's go, jedu dál. A Pepe, počkej. No sem, kámo. To snad není real, ne, tohle. Čau! No nazdar. Kámo, to snad není real, tohle to ne. No musí být. Jsem tam. Si děláš prdel? Tak se měj. Já víš, že jdeš na špatnou stranu. Ne? No jo. Aha! Ano, jsem tu! A proč to prostě nevezmeš takhle? Hej, já jsem nahoře! Jardo, já jsem... Jo, fakt? Já taky! No, ty jsi tady měl spawnout totiž, aha! Jsem u tebe. Tady jsou další. Počkej, tu kamaž jdem. No právě. Jo. Kam teď? Jo. Hej Jardo, já ti nechci říkat, ale finish. NE! Já ho nedolítnu! Prosím, já taky ne! Já ho nedolítnu! Kam? Co si děláš prdel? Kámo. Kde seš? Já to nedolítnu znova. Kámo, to si děláš prdel ze mě, ne? Já jsem to mohl tak easy vyhrát, ježiši. Jo. Každopádně za to, že jsem byl první, tak tam můžete klidně hodit like a odběr. Nic za vás to nestojí, mě to pomůže. Co to je? Máme nováka. Hej, sladíme to. Sadím se na sebe litr jak minulou hru. O kurva! Tak, a jdem. Joj! Počkej! Joink! Dík, Jardo. Já si myslím, že tě nachytám aspoň. Škoda! Škoda Jarov. Čau. Dík. Če? Není zač? Ne. Co to? Co je? Ne! Jo, ne! Hej, kamo! Kamo, ty ani nevíš, jak to... Počkej, ty jsi spadl taky? Jo. Aha. Já úplně na stejným, kámo, v modě. Ale mám checkpoint. Co? Já taky? Dobrý. Jdeš za mnou, nebo ne? No, ještě abych nejel. Dobré. Hej, klídek. Tady hraje teď přepal, kámo. Ne, Uči, ne. A to seš kde zas? Pichni ten checkpoint! Nemám checkpoint. Asi ho nebudeš mít, kámo, tak snadno. Protože... Protože já už mám checkpoint. Nemám. Já zase přeletěl. Ne. Docela mě to bolí, kámo. Mě to bolí u srdíčka. Já reálně, jak tady je ta stopka, tak já jsem si nevšiml, že tam je díra, že? Ježiš, já jsem kretén. Wow! Dobrý. To říkám. Čau. Okej. Trošku přepal, Jardo, ne? Gimme, jo. Taky to posloucháš, tohle? No, já to mám vyply, ale mám v hlavě to, jak si to zpíval. Dobré, jdu dále. Prosím! Já ti nedám tu výhru zadarmo. To si dáš. Dobré, kamo, nevím jak držím. Dobrý, mám checkpoint. Jsem přepálil trošku doprava, no. Nic jsem myslel, že to už stojím neustál. Už se zase blížím. Já se zase oddaluji. Ano. Ne! On se nevyjedu jen tak. Já půjdu fakt pomalu, vole. To nemá cenu, je druhý kolo. Já už mám další checkpointy, roušku. Ty máš 40 checkpointů tady, je cože? Já mám 14, ty nevím jak ty. Jsem chtěl myslet, že mi to hraje do karet, ale vole, já se vůbec nedostanu ani přes tohle, takže jako to máš jasnou výhru. Mě to hraje do karet spíš teďka. Nice, okej. Jsem tu. No tak to si děláš. Těž se sem, Kati, říkám. Já už mám srovnané kola, čiluju. Já jak tě chci rychle dohnat, tak akorát chybuju. Wow. Přidám plyn, hop. Trošku přidám zase plyn, hop. Prosím. Trošku přidám plyn. Hej, jak? Jaká je šance? GG. Mám to. To si děláš, prdel, tady je to ještě užší. Kde seš? Hele, u 21. checkpointu. Já u 15. ty vole. U 16. už. Skill. To je ten skill. Skill test! Tak pojď. To je moje.
Macha, na takové zelené platformě to tolik nepal, jo? Protože jinak to přeletíš a to je fakt nemilé, to je, mně už to teďka stalo. OK. Jo, tak teď se mi to stalo znova, ale na jiné platformě. Tak, tam ten checkpoint mám. Co to je? Ne, tady pojedu to samé nahoru, co jsem jel dolů, kámo. Myslíš to černý? Jo. Jo, tak já to teďka sjíždím. Jo, že je to úplně easy, stačí si vyrovnat kola. Jo, easy. No je to easy, Jardo, jestli ty to nedáš, tak... Dobrý, nevím, pohoda. Co se stalo jako... Pohoda, pohoda. Wow, wow. Nice. Ještě nikdy nevíš, co se může u mě posrat. Kámo, no. Tak teď to jedu znova dolů, kámo. Tak snad ti to zdrží. Nezdrží, protože já jdu slowly. Tak pojď, tak pojď. Auč! Jsem tam. Taky na nerva. Ne, proč to pálím, kámo, proč? Hop. Kouři blanta blantem, já kouřím blant za volantem. Co? Co, nic. Cože? Co to bylo? Nic. Jardo, vidíš mě? Vpravo? Kde? Vpra ta červené, černé platformě. Tam, ta, já jsem ti říkal, tam to musíš pálit. Rozpálil jsem to a chilluju nejvíc. Tak to jsem neměl pálit, neměl. Já jsem ke konci měl brzdit. To je dobře, to je dobře. Dobra, jeď, pojď. Jeď! Dělej, jeď! Jardo, nevím jak ty, ale já chilluju. Já už mám další checkpoint. Jaký máš checkpoint? Počkej, já ti to hned řeknu. Mám další. A mám 28. Normálně? Nafejkovat a ono to nejde. Dobrý, mám checkpoint. Ne, tam se to musí sjíždět. Aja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 j
Kamo, já ti říkám, že ty nevyhraješ dneska ten Lanson skill test. Já to zase přepálil, to ti dělá prdě. Dobrý. Tak další checkpoint, teď jsem spadl sice, ale nepadí. Já už mám 31. checkpoint, Jardo. Vážně? Ano, vážně. Ne, to si děláš prdel, kam to čtyřkolka, to je nejhorší auto, který může existovat. Jardo, já už mám další checkpoint. Ahoj, no ahoj. Ahoj. Už u mě? Ahoj. To ne, to já přidám, kamaráde. Jo? Jo. Aby si náhodou někdy nespadl. Pojď sem, vole. Pojď sem. Já nejdem. Dělej. Nejdem. Ty seš můj, vole. To si Tak a jedu dolů, brácho. Ne, dobré, jedu. Pak jdeš dolů? Jo, jedu dolů. A jumpuju. Kámo, ne. Tam je cíl? Jo, tam bude cíl, kamaráde, asi. Je tady checkpoint. Tady prosím, jsou brány, prosím, kámo. Prosím, ne, prosím, že nebudu prosím, muset dát kol. Ne! A to jsem si chtěl zkrátit. Jardo! Mhm. 38. Mhm. 39. A finish! A ještě si kopnu gol do brány, hezky, hop. Tak, let's go. Kámo? Já tě DNFnu, kámo, já tě DNFnu, ti říkám. No, asi to tak vypadá, hele. Ještě dopadnu na míč. Ne. Ne! Pan Lebeda mě DNFnul, reálně. A s touto bombou končíme. Děkuji, že jste se dívali. Dejte like, odběr, popřípadě komentář a my se vidíme u dalšího videa. Tak se tím čus. Čau.